Kubánské náměstí. Příští zastávka. Slavia, nádraží Eden. Slavia, nádraží Eden. Přestup na líni S a další vlakové spoje. Příští zastávka. Kohinor. Kohinor. Příští zastávka. Bohemia. Příští zastávka. Nádraží Vršovice. Nádraží Vršovice. Přestup na líni S a další vlakové spoje. Příští zastávka. Otakarova. Otakarova. Příští zastávka. Nuselské schody. Nuselské schody. Příští zastávka. Pod Karlovem. Pod Karlovem. Příští zastávka. Bruselská. Bruselská. Příští zastávka. IP Pavlova. IP Pavlova. Přestup na metro. Příští zastávka. Štěpánská. Štěpánská. Příští zastávka. Karlovo náměstí. Karlovo náměstí. Přestup na metro. Příští zastávka. Novoměstská radnice. Novoměstská radnice. Příští zastávka. Lazarská. Lazarská. Příští zastávka. Vodičkova. Vodičkova. Příští zastávka. Václavské náměstí. Václavské náměstí. Přestup na metro. Příští zastávka. Jindřišská. Jindřišská. Příští zastávka. Masarykovo nádraží. Masarykovo nádraží. Přestup na metro. Přestup na líni S a další vlakové spoje. Příští zastávka. Náměstí Republiky. Náměstí Republiky. Přestup na metro. Příští zastávka. Dlouhá třída. Dlouhá třída. Příští zastávka. Strossmayerovo náměstí. Strossmayerovo náměstí. Příští zastávka. Veletržní palác. Veletržní palác. Příští zastávka. Výstaviště. Výstaviště. Příští zastávka. Nádraží Holešovice. Nádraží Holešovice. Přestup na metro. Přestup na líni S a další vlakové spoje. Příští zastávka. Ortenovo náměstí. Ortenovo náměstí. Příští zastávka. Dělnická. Dělnická. Příští zastávka. Maniny. Maniny. Příští zastávka. Libeňský most. Příští zastávka je na Znamení. Libeňský most. Zastávka na Znamení. Příští zastávka. Palmovka. Palmovka. Přestup na metro. Konečná zastávka. Prosíme, vystupte. Terminus. Please exit the tram.